Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka a jak můžete vidět, dneska budeme hrát Minecraft. Napsal mi Jakub Destro, že mám nějaký překvapení na ostrově, nevím jak to přesně napsal, moment. Jo, že mám na mineru překvápko, takže předpokládám, že tu bude odplata za ten troll, který jsem na něj udělal asi před půl rokem. Tak konečně se nám Jakub dokopal udělat nějakou odplatu, tak jsem na to zvědavej. A jo, vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití a jdem na video. Tak co tam bude? A tady Jakubový kaktusy. Předpokládám, že budu asi po celý mapě. To asi tady vezmu. Ty, já nevím, co jsem tady měl ve prostřed. Já se vám omlouvám, ale nemám teď shadery. Moc mě to mrzí, ale zkoušel jsem to tam dát. Nějak mi to prostě nejde. A dáme tam zlatý blok. Bude asi jedno. A asi ještě příští videjko bude bez shaderu, takže omlouvám se vám za to, ale věřím, že nějaký dvě videjka to přežijete. No! Tak, asi to rovnou, kámo, já budu potřebovat bílý dřevo, kámo. Kašlu na to, udělám to asi potom. Každopádně, a to bych tady možná mohl i nechat, kámo, mi to rozbil! Tak v tom případě, tady, kámo, ještě tady teče voda, to úplně nesnáším, když to není rovný. Tady to jde strašně dobře vidět na těchto shaderech, na normálně. Jajajajajajajaj, něco mi tady vrátil. Jo, já myslím, že to je kaktus. Kámo, no tak to je docela pruser. Oh no, on mi to vrátil po celý mapě. Všude dal kaktusy, ty kaktusy jsou asi v pohodě. Já když zničím kaktus, tady nic asi není, tady asi taky nic neudělal. Ne, to je všechno v pořádku. Ale já když zničím kaktus, tak předpokládám, že on spadne, ne, celý. A myslím, že ho můžu ničit i mečem. Jo, tak to je pohoda, tak to máme hned zničený. Ty když tak nad tím přemýšlím, tak on si s tím dal větší práci než já. Čekej, to stačí. No tak to je úplně easy, kámo. Chudák Destro si tady s tím dal větší práci normálně než já. No jasný, tak to je úplně pohoda. To je úplně pohoda, to mám hned uklizený. Už mě zajímá, kolik mi tady dal toho obsidianu, protože ten obsidian. Nazdar oši, nazdar, nazdar. Bez těch shaderů, kámo, to není takový. Hele, já můžu to přibližovat C-čkem. Nice. No, jak to je, jako ty kaktusy jsou OK. Horší bude, přátelé, tenhle obsidian. Ale vlastně ne, protože já tady mám tuhle srandu, která mi dává vlastně rychlejší těžení. No jasně, ona mi dává rychlejší těžení. Takže jako on mi to v podstatě jenom oplatil. Vrátil mi to, co jsem mu tam zasel. A víte, co mám v plánu já teď? Já vám to asi nebudu ještě říkat. Ale to, jak já to oplatím Jakubovi, ten se zblázní. Není třeba pod tímhle něco? Ne. Tak jako, skválně, běžte se podívat k Jakubovi. Dneska by měl vydávat video, jak tohle asi všechno připravoval. Tak mě docela zajímá, jestli třeba taky řekl, že se s tím dává větší práci než já. Já jsem si říkal, proč by skákal a stavil blok a on mi to dal jako kolem světla. Kamo, takhle to vůbec nevypadá jako lampa, když nemám ty shadery. Já tady mám nějak moc koček, ne? Hlavně, že mám tady, kámo, hnědý pandy, jako. Kdyby mi něco udělal se zvířatama. No, jako věřím, že mi s nima něco udělá potom, co já mu teď půjdu udělat. V tomhle díle teda ne, v tomhle díle teda asi ne, ale přátelé, jako už mi něco napadlo. Udělal to i Martinovi, si uvědomuju. Asi ne. Jo? Jo, to je asi od Destra, že? Tohle předpokládám, že bude od Jakuba. Jo, on to udělal i Jakubo, i Martinovi. Tak Martinovi to nechám. A to je dobře, že to trošku rozdělil, i když Martinovi tady toho dal fakt málo, ale jsem rád, že taky mu tady aspoň něco udělal, jakože si uvědomuje Jakub, že vlastně nešel jsem do toho sám. Ale do toho bys mohl jít se mnou potom ty, Boďo, klidně. Bude to pro mě náročný, jo, vizuálně. To bude pro Destra devastující. Doufám, že se z toho psychicky nezhroutí, co se mu chystám udělat, ale bude to sranda, bude to sranda. Já si tady v tomhle, no jakoby já nemůžu tady nic dělat v tomhle díle, já v tomhle díle budu muset asi uklízet. Hele, tohle tady teoreticky, jako já možná ty kaktusy tady můžu nechat, ne? Čekal jsem to horší, je to bordel prostě, no, je to takovej otravný bordel, takovej lehkej. Moment, tady jsou cedulky, já jsem si říkal, on mi nic nenapsal. Čau Alkane, chtělo to pořádně vylepšit, vítej zpět na mineru. Zbylý materiál mě se hezky. Jo, aha, dobrý, tak to on, co mi zničil, tak mi dal aspoň tady, že já to nebudu muset vytvářet. Tak paráda. No, a co je toho, oh. Počkat, tak vletíme si nahoru. Mě zajímá, co je nahoře, jestli tam není nějaký vzkaz. Kámo, normálně, on to dal až k nebi. Jo, je tam nějaký vzkaz. Ne. Au, ty krása, ale umřel. Počkat, co tam je? Tam něco je Destro. Ah! Je.
Ještě tento? Ještě tento kaktus. Ukažte, jak to vypadá. Je to asi v pohodě. Já si myslím, že já jsem mu ho zdevastoval víc, ten, ne? Ostrov. Je, yeah, au. Au, au, au. No to je úplná pohodička, protože já vlastně zničím tohle. A kaktusy se zničej. Jo. Jako když se podívám ale na ten svůj ostrov, tak není vůbec hezký. Na těch shaderech. To nemyslím, že by nebylo pěkné, jakože z mojí strany, jo. Z mojí strany je úplně bombastický, podle mě, jo. Ale na těch shaderech to je takový chabý, no. Jdem se pustit asi do uklízení. Bude to na dlouho. Kamo, nechci vědět, jak dlouho to uklízel on. Ale on neměl ještě k tomu to těžení, ne? Jak já si to otevřu, že mám to těžení? Haste tady. Haste 2. Haste 2. Haste 2. Haste 2. No tak jako necháme haste 2. Wow, ty krásu, to je nějaký černý. Je to obsidian? Je to obsidian. Jenom mě zapomněl, jak už ty bloky vypadají. Ne! Jak to, že nic nevybouchlo? Ok, jdem se radši vyspat. Kamu mi to dal i sem a zničil mi tady blok! Ty zrudo! Volal Fortnite, že už mu chybíš? Ne, to je Nakashi. Loot Llama Poggers. Já, Nakashi, děkuju. Díky za Loot Llamu, tak co v ní bude? Nic zajímavého. Tak trošku jediný, co mi vadí, jsou asi ty díry v zemi, no. Ale to nevadí. Tady to prostě, to vykopem. To asi není žádný problém. Ten obsidian mě ani až tak nemrzí. Bál jsem se jako, že ho vykopá třeba 10x víc a udělá celý ostrov pokrytý obsidianem. To by byla ty kráso. Ale uvidíte, co já si pro ně ještě připravím. Se zblázníte. Vy ne, destro. Takhle když na to koukám, tak já asi můžu nechat i ty kaktusy v zemi, jenom tohle tady se mi nelíbí, jak to vyčnívá, ale to hned, to je úplně lehce uklizený. To jako fakt si s tím dal větší práci, destro, než já si myslím. Tohle tady normálně můžu asi nechat, to jako není špatný. Uvidím potom, jak to bude vypadat na shaderech, až se stáhnu a pomůže mi gamer spíš s nima, tak uvidíme, jak to bude vypadat na shaderech. Ale jako tohle třeba tady můžu nechat. Já tady stejně plánuju něco postavit tady, takže jo, ale to je na dlouhou trať, znáte mě. Znáte mě a Minecraft. Tam ty diamanty vypadají pěkně, i tady bez shaderu. Já si jenom oddělám myš, jak tady držím to pravý tlačítko pořád. Trone borec, kámo, když mi takovýhle songy. To je už škoda, že ho tady Brumík nesežral. Jo, super. Jo, ok, tak paráda. Tak jo, tak díky, tak se měj, ahoj. Tam teď umřel kuň, ty krásno, no mi to zabíjí zvířata. Ty kaktusy mi zabíjí zvířata. Kámo, destro to spodělal. Pryč. Pojď udělej střih a tam dám jenom dvě do té lodě. Rozmnožíme tam, všechny ty tady zabiju, jo. Nemocná, nemocnej. Tak, poslední obsidian. Doufám teda aspoň. Tamhle to je šalkr. Ten se jaký zničím, ale jako destro mě tím pádem dost zklamal. A jako to podělal, protože on mi zabil všechny. Já tě vidím, zmetku. O můj bože, on mi zabil všechny volně pohybující se zvířata. Kámo, tak destro, ty si mě nepřej. Za tohle, kámo, se pomstím. Já se pomstím a všechny svoje koně taky pomstím. Destro bude ještě brečet, že vůbec se tady... Chtěl mě, nevím co chci říct, to je jedno. Tady poslední dodělávky, a to opravím potom. Ale ještě mě zajímá, jestli tady v mém podzemí něco neudělal. Ne, dobrý. To bych se podělal, kdyby teď tady tohle celý bylo zaplněný. Ale on mi asi vrátil všechny obsidiany, který tam vykutal. A když tak nad tím přemýšlím, tak v podstatě jakoby on mě tolik nevydrolil. Protože já jsem tady měl haste 2. Z toho já nevím, jak se to jmenuje. Jak to dělá ty paprsky. Tohle je pohoda, kámo. A já jsem to pokutal rychle jako. No to je úplně pohodička, když se tady na to koukám dole, tady nic se toho nedotk. Ale jako ať si mě nepře. Kdybyste měli nějaký ultimátní troll, který bych mu mohl udělat, tak mi ho můžete napsat dolů do komentářů. Abych to třeba přidal k tomu, co se chystám na něj udělat. To taky bude zajímavý, jako na to se těším. Ale jako jo, já jsem to měl ani za necelou hodinku jsem to měl tady uklizený. Takže jako pohoda. Nemyslím si, že to byl nějaký ultimátní troll. Jako ani mě to nějak, jak, nenaštvalo mě to. Jako pohodička. Destro, spíš si podepsal. Jako spíš Destro, ty si podepsal velké problémy. Jo? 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 Rozjel starý něco, co se rozjet nechtěl. Věř mi.
Tohle ještě tady můžu pokácet. A já když se koukám na Destra mapu, kam já jsem to udělal, já jsem vytrolil Destra takhle před půl rokem asi, a on tam stále má na střeše obsidiany. Schválně se podívejte. Já jsem to tady neměl ani hodinku. Hned jsem to tady uklidil a je to tady jak při starým. I když musím říct, že moc se mi to nelíbí, jak tady nemám ty shadery. Tak jako není to vončo, ale to hned jako vyřeším, to nebude asi žádný extra problém. No a je to tu jak nový, přátelé. Za mě to nebyl žádný extra troll, to co teď čeká, to bude troll. A ještě jsem slyším, že tady mám jenom jednu hnědou krávu, možná mi zabil krávy, kámo. A zabil mi všechny volně pohybující se zvířata tady, jak si to může vůbec dovolit, kámo. Tady ještě u Martina, ale to ať si uklidí sám Martin, to mě je úplně jedno. To já nebudu klízet. Jo, Marťuňák pořádně nepotrol, tomu nezbyly obsidiány spíš. Tak jo, přátelé, to jenom abyste byli takovým lehkým obraze, co se tady děje. Jak můžete vidět, hned to mám uklizený, to byla úplná rychlovka. Lidi, já budu moc rád, když na tady to videjko hodíte like, po případě odběr se zvonečkem. Nově, teď vám už to tady řeknu, pokud mě sledujete jenom na Minecraftu. Budem přidávat, jo, já to teď zrovna nemám na sebe, ale budem přidávat jarní limitovanou edici na můj e-shop, takže kdybyste měli zájem, bude to limitka. Až se ty kusy vyprodají, tak už se nikdy nenaskladněj. A bude to jarní limitovaný merch, bude to tričko a mikina, takže máte se na co těšit, přátelé. Když tak první odkaz dole pod videem. A jo, to bude asi pro dnešní videjko všechno. Já si myslím, že tady na svém pěkném ostrovku se s vámi můžu rozloučit a vidíme se zase příští neděli u nějakého Minecraftu anebo zítra u Fortniteu. Takže přeju vám krásný zbytek dne, mějte se krásně, čau čau.